Dobré ráno, zdraví vás ranní jump z rádia Spin 962 FM. Už jsme na místě, přátelé, a to konkrétně kde? No tak je to jasné, transfuzní stanice Všeobecné fakultní nemocnice. A to bude říkat celý dopoledne ty. Super. Dobrý den, ahoj Gábino. Gábina Hošková, koordinátorka tý věci, která tady probíhá, a tedy darování života, www.darujživot.cz. O co se tady dneska budeme snažit tím, že s rádiem Spin vysíláme přímo z fakultní nemocnice? Je to vlastně nábor nepříbuzných dárců, kteří darujou nezištně svoji kostní dřeň. Kal je dárce kostní dřeně? Nejlepší na tom je, že já jsem odstoupil odběr pomocí separace, a vlastně to znamená, že jsem 4 hodiny ležel v posteli, koukal jsem se na televizi, no a přitom jsem daroval kostní dřeň. Co tady vlastně děláš? Proč tady dneska seš? Přišel jsem podpořit dobrou věc. Čili ty jsi takovým patronem projektu dárcovství kostní dřeně? Přesně tak. Jaký to bylo? Ale bylo to úplně v pohodě, já jsem na odběr zvyklý, takže jako se mnou to nic nedělá a trvalo to třeba 3 minutky, úplně v pohodě, hele. Ale já vzhledem tomu, že už jsem párkrát v tom našem sportu byl v nemocnici a tak dále, kolikrát jsem tu krev třeba dostával a různý takový jako veškerou podporu, tak jsem si říkal, že taková moje povinnost jako i darovat něco já, že jo.